Dovolte, abychom vám představili novou unikátní finanční službu společnosti Global Payments – flexibilní financování. Flexibilní financování je služba určená exkluzivně firemním zákazníkům, kteří využívají společnost Global Payments pro přijímání platebních karet. Jako podnikatel víte, že by se vaše firma měla neustále rozvíjet. Potřebujete nakoupit zásoby, pořídit si nové vybavení anebo třeba rozšířit kapacitu vaší provozovny a hledáte finanční řešení, které je rychlé a flexibilní. Se službou flexibilní financování si můžete dovolit rozvíjet své podnikání více. Získáte okamžitě k dispozici finanční částku, která se odvíjí od vašich měsíčních obratů na karetních transakcích. Dopředu víte, kolik celkem zaplatíte zpět. Splátky se posílají automaticky ve formě předem dohodnutého podílu z karetních transakcí. Buďte bez starostí, víme, že tržby v podnikání mají výkyvy. Jednou vyděláte hodně, jindy je slabší období. S flexibilním financováním splácíte tak, jak zákazníci platí vám. Žádné pevné splátky, žádné pevné datum splácení, žádné pokuty za pozdní splacení a žádné úroky. Jako zákazník Global Payments můžete využít flexibilní financování třeba na rekonstrukci nebo jinou investici do rozvoje svého podnikání, na nákup zboží a podobně. Půjčte si teď peníze, které později vyděláte. Máte zájem o naši službu flexibilní financování nebo se chcete dozvědět více? Ozvěte se nám.